Tak dobrý večer, řekl bych podvečer, moji přátelé. To jsem já, Pavel, from PTL, from Pavel Tutors Languages. Já si teďka sundám brýle, protože mi dneska mám nějaký vidiny. OK, takže já tu kameru teďka za chvilku otočím na tu stranu, ale nejdřív vysvětlím, co vlastně budu dneska probírat. Když takhle pročítám některé jako otázky anebo odpovědi určitých studentů, tak hodně chyb se dělá v souhlasu participace s tím subjektem, neboli suže participace. Hodně chyb. Je tam spoustu pravidel, spoustu výjimek, exceptions a tak dále, tak dále. A proto jsem se rozhodl, že udělám takovou sérii těch výuk, ve které budu probírat všechny možnosti toho souhlasu participace. Takže první věc, kterou dneska udělám, natočím kameru, tady takhle na tuto stranu, a projedeme jenom dnešní lekci, jenom základy. Takže, l'accord du participe passé, což znamená souhlas toho příčestí minulého s předmětem. Suže to je prostě předmět. Teďka, víme, že pokud používáme výrazy participace, vždycky musíme mít sebou nebo používat auxiliary verbs, nebo le verb auxiliaire. Což znamená, to jsou dvě slovesa, což je être nebo avoir. My víme, že pokud používáme auxiliary, auxiliaire, être, tak tam bude vždycky souhlas příčestí minulého a toho předmětu. Příklad. Ils sont arrivés. My víme, že příčestí minulé je jenom arrivé. Já si tady vezmu tušku. A napíšu na to příčestí minulé. Víme, že příčestí minulé je arrivé. To je příčestí minulé. Ale pokud používáme pomocné sloveso être, tak tam musí být souhlas. To znamená il, což znamená množné číslo mužského rodu, son, což je ten auxiliary v třetí osobě množného čísla, arrivé, protože to mužský rod, musíme se přidat s. Pokud je to ženský rod, jako elle, son, partie, my víme, že příčestí minulé toto partie je partie. To znamená, že je to množský, je to ženský rod množného čísla, musíme přidat e a s. Elle, son, partie. Takže with être, nebo s tím être, příčestí minulé se bude vždycky shodovat. Pokud používáme pomocné slovo avoir, tak vidíte, avoir, tam není shoda toho subjektu, nebo sužet, s tím příčestí minulé. Až na některé výjimky. K těm se dostaneme v dalším videu. Tak například, vidíte, avoir, můžu říct, je vous mon ami. Viděl jsem svého přítele. To znamená, tady není, třeba kdyby toto bylo ils ont vu, jako oni, nebo nous avons vu, nikdy tam nebude souhlas. Prostě to příčestí minulé, toho slovesa voir, což je vidět, je vu. Takže tam není žádný souhlas. Nebo je parle avec elle, mluvil jsem s ní. Příčestí minulé do slovesa parle je parle. To znamená, že tam není souhlas. I kdyby to bylo nous avons parlé, elles ont parlé, vous avez parlé, není tam žádný souhlas. To znamená, že ta základní věc, že pokud se používá auxiliary être, tak tam je souhlas. Pokud se používá avoir, tak tam není souhlas. Ale máme tady výjimky. Jaké jsou tady výjimky? Proto tady máme napsané attention. Zapomněl jsem napsat tečko, což já vždycky s tímto to zapomínám. Teďka. Participace PP, já jsem to zkrátil. Participace je PP. Jsou participace PP avec avoir, P se accordé si COD, complément d'objet direct, což je complément, je přímý doplněk, by se postavil před sloveso, davant le verbe. Například, ils ont hospitalisé le frère cadet de Donald Trump, což víme, že ten jeho bratr byl hospitalizovaný v nemocnici. Donc, ils ont, což je množné číslo mužského rodu, ont hospitalisé, hospitalisé je příčestí minulé slovesa hospitalisé, žádná změna, protože ils ont hospitalisé le frère cadet. COD je a až potom, ils ont hospitalisé je až potom na tom slovesu. Druhá věta. Le détail qu'ils ont donné
o media, devre et la, což znamená detaily, které dali medium, by tam měly být. V tomto případě je shoda. Proč? Done je particip passé, neboli příčestí minule. Done. Do. Done. Ale my tady máme S. Proč tady máme S? Protože ten komplement do object direct, neboli ten doplněk, přímý doplněk, je před slovesem. Le detail. Detaily, které dali. V tom případě le detail je množné číslo mužského rodu, proto se musíme dodat S. Le detail, qu'ils ont donné, au média, a tak dále, tak dále, devrait être là, by tam měli být. Takže jak teďka ale zjistíme COD, jako co to je, jak ho zjistíme, kde se té větě nachází. Musíme si vždycky dát otázku. Qui or quoi, kdo anebo co. To znamená, že oni dali co, detaily, le detail. To znamená, že tady ten COD je před slovesem on to ne. Proto tam bude schoda. Nebo to bylo dali qua, je co, nebo kdo a tak dále. Ty otázky si vždycky musíme přeložit nebo dát, aby jsme viděli, kde ten COD je. Pokud je COD před slovesem, bude tam schoda. Pokud je za slovesem, nebude tam schoda. Takže, například, je suis sorti de ma chambre. Yeah. A jsem vyšel ze svého pokoje. Okay? Takže tam není žádný akord. Je suis sorti. Ale proč tam není akord? To je ta další výjimka, protože tady v tomto případě není ten COD. Protože pokud používáme předložky D, což jsem tady vypsal, D nebo A nebo sur, tak tam není nikdy COD. To znamená, že kdybych tady napsal je suis sorti de ma chambre, je suis sorti de ma chambre, příčestí minulé se shodí je je suis sorti, s tímhle tím, de ma chambre, ale kdybych napsal la chambre de quel je suis sorti, kdybych to obrátil, tak samozřejmě tam COD není, je to COI, complément d'object indirect, protože pokud je tam předložka A za tím slovesem, nebo D, jako parler A, sortir de, manger de, tak v tom případě tam nikdy není COD, je to takzvané COI. A s tím se budeme zabývat v další lekci. OK, tak já doufám, že pro dnešek je to vyčerpávající. Prosím, zanechte nějaké poznámky a těším se na další setkání. Další lekce bude hotová zítra. Bonsoir, bon après-midi, bonjour, au revoir.